Balada o bombardérovi. Kapitán Grivcov, samostatný bombardovací pluk, 14.013, velitel... Přistál si, letče. Krátce před zkouškami raket byla prozrazena partizánská agentka Vanda, která měla partizánům oznámit přesné datum příjezdu vlaku. Akce byla v ohrožení. Školu pro průzkumníky mám hotovou. Místo Vandy přichází na velitelství pracovat Káťa. V tu dobu kapitán Grivcov likviduje oddíl provokatérů Delta. V lese se setká s výsadkáři z Děljabinovy diverzní skupiny, kteří se připravují vyhodit železniční most a zničit vlak s raketami V2. Zeptej se v radiogramu. Z podnětu lékařky Světlany Parchomenko se partizánská spojka Vološin setká se zrádcem Liňkem a přivede ho do oddílu. Liňko vypráví Marii Savčuk svou verzi vzniku Delty. Nevěříte mi? Buď si výjimečný lotr, nebo výjimečný hrdina. Při práci na velitelství objeví Káťa mezi dopisy udání na selku Jelizavětu, která prý ukrývá sestřeleného letce. Káťa je přesvědčená, že je to Andrej. Sedmý díl. Vasile, pojď sem. Podívej se na tu frajli. Nepřipomíná ti někoho? Bravo, Walter. Zdorovo, Walter. Jste chlapík, Walter. Jak skvěle řídíte motorku. Vždycky jsem chtěla řídit. Kdybych tak mohla. Milá slečno Káťo, věřte mi, že bych proto udělal všechno. Tak co se s tím takhle udáte? Dělejte. Prosím, paní. Děkuji. Žena? A kdo je pak ten Němec? Co pak jsem neviděla, s kým si přijela? Žena. Jestli jsi jeho žena, tak proč místo toho, aby žil s tebou, běhá po lesích? Je to pravda? Je živý? A toho Němce se nebojte, nic se nedozví. Co Andrejuša? Kde je? Jak se mu vede? Má se výborně. Je laskavý. A stále lituje. Koho lituje? Mě. Koho miluje, toho i lituje. Takže to není Andrej. Je to někdo jiný. Možná to není Andrej, nevím. Můj milenec má ale jizvu. Na zádech. Tady. Byl raněn. Jak tohle víte? Lžete. Vy zprostě lžete! Je naživu? Je živý? Je živý. Je kde živý. Je? Řekněte mi to pro pána Boha. Tak mluv. Ale já nevím, kde teď je. Odešel, nechtěl tu žít. A mezi námi se nic nestalo. Protože miluje jenom tebe. Jak se teta cítí? Jaká teta? Ach, ano. Je jí lépe. Děkuji, Walter. Je to od vás milé, že jste mi pomohl.
Ostrá četa. Plus obsluha děl. A ještě jedno dělo na druhé straně. Je to tak. Je tam dělo. Máš oči jako orel, letče. Vidíš ten vlak? Ne. Tamhle jede. O, ty. A můžeš rozeznat lidi pod mostem? Vidím, že natahují kabel. Jsi opravdu pašák, pilote. S takovým zrakem tě beru jako pozorovatele. Tady budeš sedět i při té akci. Aby ji husa kopla. Jsi letec, že? Nevyznáš se v záškodnictví. Kdybys měl zastavit vlak, řekni mi, kde to budeš dělat? U mostu? Kde sedí celá jednotka? Ne. Taky myslím. Kdyby bylo po mém, někde v lese bych kilogramovou náloží vyhodil do vzduchu koleje. A vlak by poslouchal jako beránek. A pak si s těmi raketami dělej, co chceš. Třeba je vyfoť, nebo je vyhoď do povětří. Ale tenhle most... Jo, tenhle most. Musíme pod něj dát nejméně tak půl metráku trhaviny. Musíme natáhnout drát, aby to stráž neviděla. A vojáku je tady jako smetí. Strážní četa, obsluha děl. A každých 6 hodin jdou Němci na kontrolní obchůzku. Jsou jako hodinky. A kolik friců bude v ostraze vlaku, to čert ví. Jdeme! Cílem akce oddílu Delta v této oblasti je snaha o proniknutí do špionážní sítě. Policejní oddělení bezpečnosti a tajné policie Bobrinsk. Co je s partizány? Oddíl Savčuk je prakticky zlikvidovaný. Zbytky bandy jsou vytlačeny do oblasti Ilinky do Močálu. Agent nás dnes dovede do tábora. Dnes v noci budou zničeny zbytky oddílu. Radiostanice? Je zničena. Zničena? Kým? Radiostanice už mlčí 2 týdny. Máme za to, že je to důsledek naší operace v Ilince. Když je všechno tak skvělé, tak mi třeba řeknete, kdo zlikvidoval vaši opěvovanou deltu. Ještě pokračujeme ve vyšetřování. Dovolte mi dodat, že zkázu Delty považuji za osobní tragédii. Vyšetřování pokračuje. Druhého je už pozítří. Díky, Walter. Za co? Dnes jsem poprvé v životě před vašima očima udělal služební přestupek. Zatajil jsem před velením prozrazení našeho agenta. Proč jste mlčel, Walter? Vždyť víte, že agent ženich je prozrazený. Že se lékařka Parchomenko ukryla. Proč jste mlčel? Pane kapitáne. Holte. Vy? Vůdce a maminka jste pro mě 3 nejvýznamnější lidi.
chtějí něčemové. Zrušili všechny dovolené a volné dny. Komu je zrušili? No přece všem do posledního člověka. Tahle soldateska udělala vojnu, dokonce i prodavač se bufetu na velitelství. Zdvojnásobit všechny hlídky. Zakončit práce na opravě příjezdových cest. Slečno Káťo. Takže druhého, jak jsme se domluvili? Co? Vy víte o 2. září? Vždyť jste mi to sám řekl. Já? Už jste zapomněl na svůj slib, že mě naučíte jezdit na motorce? 2. září právě na svátek mé zesnulé maminky. Myslela jsem, že si uděláme piknik. O jistě, piknik je vždycky prima. Ve dvou, jen vy a já. Opravdu to chcete, slečno Káťo? A vy to nevidíte? Teď to vidím. Takže 2. Vždycky rád, jen ne 2. Jiný den, prostě mi řekněte kdy. Poznáte, co je to opravdový německý muž? Valtre, chováte se jako hrubý ruský mužik. Myslel jsem, že se hrubá síla ruským ženám líbí. Vy, Němci, musíte důstojně plnit své poslání, jak vás učí vůdce. Jsem šťastný, že si vůdce vážíte, slečno. Kéž byste byla Němka. Později si o tom ještě promluvíme. Teď na mě čeká kapitán. Naschledanou. Ano. Dopisy, pane kapitáne. Položte je na stůl. Was? Hauptsturmführer. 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 Nochmal. Ještě jednou. Hauptsturmführer. Sturmführer. Hauptsturmführer. Danke. Můžete jít. Těsné. Konspirační byt Bobrinsk. Ty zaměřovači začali jezdit na oběd nepřesně. Prý, že jsou Němci pedanti. Byl tu Parchomenko? Ano, byl. Přinesl 2 radiogramy. Vzkazuje, že večer přijde pro odpověď. Výborně. Když tady nebudu, vyřiďte, že operace je stanovena na 2. Tak. No, ty jsi ale šikulka. Tady podívej. To posílá Savčuk a tohle parašutisti. Prý to dost spěchá. Takže ne rychle, ale hned. Něco nepříjemného? Nemám ponětí. Parašutisti mají svůj kód. A Světlano Alexandrovno, opatrně s oknem. Ať vás nenajdou. Dobře, dám si větší pozor. Soudruhu podplukovníku. Soudruhu podplukovníku. Štáb leteckého pluku PP1417. Podplukovníku, je živ a zdrav, utekl z tábora. O kom mluvíš? Andruša Grivcov. Radiograf z kontrarozvědky. Je teď u výsadkářů. No a podívej. A to si Grivcova zapsal mezi zrádce a pohřbil. Hovno se nepotopí. To si řekl ty. Ale vždycky ho lze utopit. Jurkine? Hm? Přišel radiogram? Přišel. Tábor jeho diverzní rozšifru. Skupiny majora Děryabina. Jurkine, počkej, to jsou Káťiny ptáčci.
Jaká Káťa? Vždycky dává mezi slova tyhle ptáčky. Zbláznil ses. Jdi odsud. Jurky, ne, vůbec nechápeš, jaký je to zázrak. Kde je spojka? Spojko! Kluci, neviděli jste spojku? Spojka odjela. Odjela? Odjela. Grivcové, k Jurkinovi. Kapitán Grivcov? Ne, Děda Mráz, co je Jurkine? Odevzdejte zbraň. Co? Jste zatčen. Odzbrojit, odvolat z bojové práce a zatknout. Co nejdříve dopravit přes linii fronty a předat armádní kontrarozvědce. Žvásty. Dej to sem. To byl rozkaz. Zapomeň na to. Jsem voják a musím poslouchat rozkazy. Přikažte, abych nesplnil rozkaz ústředí. Seňo, něco ti řeknu. Kvůli své velitelské funkci posílám lidi na smrt. A oni jdou. A víš proč? Protože žádám, ale nepřikazuju. Tohle nemůžu přikázat. A ti, kdo můžou, už mají dávno generálské náramníky. Rozumíš mi? A co mám dělat? Nedělej nic. Hlavně zůstaň člověkem. Z toho letce, jestli přežije, třikrát svléknou kůži i bez tebe. Sám víš kde. Jo, běž tamhle. Ne, přines to sem. Milosrdný Bože, poženej našemu jídlu. A co ty? Teď nechci. Kryňo, k veliteli! Ano, přijde hned! Počkají, svět se nezboří, jes. Nenechají tě v klidu najíst. Je válka. Pro někoho je válka, ale vidíš, jaké mi přinesla štěstí. Běžte. Takže jsem volný? Jendi. Zúčastním se operace. Nespěchej. Lidi, poslyšte můj rozkaz. Seřadit pravo v bok. Už jdem. Ukáž, udělám to. Odneseš to, Griňo? Podle toho kam? Na červené samoty. Na samoty? Vynasnažím se. Zkus to, Griňo. Krom tebe tu těžkou krávu nikdo neunese. Fomiči! Tady jsem. Všem, kdo jdou do akce, vydej 3 bojové sady. Už jsem je viděl. Šikovný! A příděl potravin. Hlavně nezapomeň na příděl vodky, že, Griňo? Každý o svém a zavšivený o koupeli. Přestaň rýpat, nástup! Rychle! Partizáni! Vlast se na vás dívá! Ološi, nedej povel. Vlevo, v bok. Pochodem, vchod. Běž.
ženy z té exekuce, dělat svou práci. Rozkaz. Ostatní za mnou. Seďte v chalupě a nechoďte ven. Čekejte. Měli byste jít ven. Co jsem vám řekla? Máš ho. Marš ven, Váňo. Tak jo, a je to Váňo. Co ty? Můj táta má mauzerovku takovouhle i s pažbou. Rozeberu ji a složím za 2 minuty. Výborně. Takže budeš voják? Ne, budu policista. Jako táta. Hele. Kdo to je? To je táta, to je máma a to jsem já. A kde je táta teď? Je partizánský rozvědčík, plní bojový úkol Klima Vorošilova. V týlu Friců. Co jsi s ním udělal? Oddělal jsem ho vlastníma rukama. Co, nevěříte? Říkám pravdu. Sám Vorošilov ho tam poslal. No, řekni, maminko. Mámy, řekni. Ano, je to pravda. Nech strýčka. Zas brečí. Táta se vrátí. Řekl, že se vrátí. Že se vrátí, viď? Jasně, že jo. No, i strýček Andrej říká, že se vrátí. Splní úkol a vrátí se. Ale ona pořád brečí. To přebolí. Ve válce se to stává. Nikdy se nebombardoval naše? Ne. Můj kámoš stoupl na minu, kterou jsem nastražil. To se stává. To byla mina. Ale tohle moje vlastní ruce. A co naděláš? Musíš to vydržet. Musíš. Kdyby mu mé utrpení mohlo vrátit život. Kdyby neplatí. Co stojíš? Děti jsou sirotci a já žiju. Nech těch řečí. Můžeš jít. Nedráždi smrt, je válka. Každý má svůj osud. Své trápení. Oni své a ty taky. Třeba to tvé bude horší. Může se stát, že za 5 minut padneš. Smrtí statečných. Nebo smrtí podlých. Či zbloudilou kulkou. Je válka. Dobrá. Do rána daleko. Vystřízlivíš. Povoluji ti se opít.
Jo, podej mi to. Co, odvedeme ho? Tak jo, vstávej. Opa, to nemusíte, já sám. No. Jo, ty sám, ty sám. Drž ho. Co je tí a... Slyším? Provedu. Ano, provedu. První vlak vyjel, pane kapitáne. Podávejte hlášení o celé trase. Provedu. Běžte do kanceláře a neodcházejte od telefonu. O všech zprávách podávejte hlášení panu kapitánovi. Rychle. Tak rychle, rychle. Rychle, Jinosové. Posaďte se. Ani na chvilku se nevzdalujte. Podávejte hlášení o celém průběhu cesty prvního vlaku. I toho zvláštního. Provedu. Dobře. A přišijte si konečně ten knoflík. Co je se zvláštním vlakem? Cože, nerozumím vám. Chci přesně vědět, co je se zvláštním vlakem. Je to moc důležité. Vzpamatujte se, Pavle Valentinoviči. Jste sovětský učitel. Nenávidíte Němce. Katěnko, vy... Mýlíte se, Káťenko. Já nejsem sovětský učitel. Já jsem tichý nepřítel lidu. Táborová myš. Pravičák z přesvědčení. A taky kulak. Nenávidím vaši vládu. Odejte pryč toho strašáka. Stejně nebudete střílet. Budu. Tak střílejte. Střílejte. Neslyšel jste můj rozkaz? Dělejte přece. Tichome. Už jdu. První vlak vyjel z Chotěbuzy. Jede kvůli možné diverzi. Hned za ním jede druhý ve vzdálenosti brzdné dráhy. A přesněji? Vzdálenost mezi vlaky je 5 kilometrů. Přijede na polygon zítra v 17:00. To je všechno. Střílela byste na mě, Káťo? Co pak vám? Není hrozně. A jak hrozně?
prosím, ano. Červené samoty. Babičko, řekněte mi, jak se mohu dostat k našim. To já jsem vaše. Přes les a hned za ním je skupina domků. Hned za lesem? Ještě kousek pojedeš a uvidíš. Děkuji. To. Veliteli, podívej. To je naše spojka. Viděl jsem ji ve spisu. Zorina. Rozkaz. Pojď sem. Naši, seržant Flerova. Učkej. Seržant Flerová, velení rozvědky 6. armády. Číslo agenta 16442. Velící kapitán Šaroško, vyslána v Květnu. Major Děďavin. Bohužel mám jen několik minut, majore. Máte mapu? Toho si nevšímejte. Spí tu voják. Ochořel. Nejdůležitější je, že vlaky budou dva. Hodně štěstí, majore. Ať se vám operace podaří. Nejsem major, Káťo. Ticho, ticho, ticho. Pozdrav bojovým kamarádům. Kam mi odcházíš? Do města. Do rána se musím vrátit. No, vždyť víte. Naschledanou. Opatrně.
ološine. Zde. Rozmístě lidi podél náspu. Vidíš ten strom? Mhm. Je tam odstřelovač. Pošlu Linka. Dívej se. A minomet. Dej tam, k lesíku. Parši to bude mít na povel. Dobře. Sami s Parchomenkem zaminujte cestu. Rozkaz. Pozorně si dívej. Tady, polož to sem. Utíkej odsud. Jdi odsud, říkám. Tak jdi. Vše v pořádku. Partizáni na místě. Předej dál, jsme připraveni. Předej dál, jsme připraveni. Zastoupíš mě. Náš? Vypadá to. To nechápu. Žádný pohyb. Zaběhnu k parašutistům a zjistím, co se děje. Ne, ty radši sleduj most. Já tam zaběhnu. Dáš mi znamení. Dobře. Jsem váš. Mluv, kde je velitel? Veliteli, proč ho nevyhodíte? Vše je v pořádku. Náš je ten další. Aha. Je tu druhý. Dej mi pušku. Alarm! Alarm! Tak do nich! Thank you.
co budeme dělat, veliteli? Zatím nic, buď na místě a čekej. Slyším. Cože? Pane kapitáne, partizáni zaútočili na zvláštní vlak. Sakra. Yeah.